Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jiří Kozák. Pan doktor Jiří Kozák jde jako na zavolanou. My bychom potřebovali nejhorším, pokud by to na paní Třeštíkovou přišlo znova, jestli byste ji tady mohl potom malinko proklepnout. I když vy jste specialista na bolest jako takovou, že jo? Na léčení bolesti. Na léčení bolesti, ale hlavně u lidí, co je trápí bolest dlouhodobě. Určitě, určitě. Protože krátkodobě trápí kdekoho, ale on s tím taky každý nejde k doktorovi, čili... Vy a to musí umět ty ostatní taky, že jo, jako ty krátkodobí teda myslím. Ty krátkodobí. Ale vy jste specialista na to, když lidi trápí ta bolest dlouho a zkusí všechno možné a nic nezabere, tak jdou k vám? No, skoro jste to řekl přesně. V podstatě, jestli můžu teda, jo, takže v podstatě oni jdou třeba, jsou z jiných oborů, kde teda prošli, dostali nějakou terapii, nějakou léčbu a potom třeba se nedaří, takže... Potom třeba přijdu k vám. No a u vás se to někdy povede zbavit té bolesti, nebo to pokračuje? My v podstatě, naším cílem není je úplně zbavit té bolesti, protože když ty lidi mají tu bolest třeba 10 let... Tak už to ani nemá cenu, že? Vy je no naučíte snížit. Ale to je ono právě, no. Že v podstatě my hlavně se snažíme jim zlepšit kvalitu života a opravdu, jak jste říkal přesně, naučit je s ní žít v podstatě a nějak se s ní srovnat a tu bolest jim samozřejmě nějakým způsobem snížit, určitě ano. Já sám doma, když třeba budu mít nějakou bolest, která se opakuje další dobu, no tak jako lidi říkají takový to, nemysli na to, no ono nemysli na to, au, že jo, tak ono je to někdy těžký, ale jsou na to nějaký, ono to taky může i psychosomatický často, ne? Nebo má určitě, to, určitě. Jo? My máme, odhadujeme, že až na těch pracovištích léčby chronické bolesti je až 70% lidí, kteří tam mají psychickou nějakou poruchu. 70%? Až 70%, čili to znamená takovou subdepresičku. Subdepresičku? No, že jsou co to je subdepresička? Taková malinká deprese. Malinká jako, depreska která může jako... růst, když pokračuje ta bolest, takže ta deprese roste. A malá depreska, jak se pozná, že... Mám tak jako ráno, v poledne, večer malinko smutek, nebo... To má skoro každej, trošku právě, občas. Právě, to chtěl říct. No, tak no, jako, ne... není to naskok z okna, ale třeba musím do práce, kde mě čeká nic dobrýho. Jo, taková znechucení určitý. Znechucení, jo. Bych tak řekl. A nějaký doporučení na to, co s tím? Zase na sobě psychicky pracovat, já si myslím. Na sobě psychicky pracovat? Přesvědčovat se třeba o tom, že do té práce stejně musím. No to mě dodělá. No, tak já nemůžu pracovat na depresi tak, abych dostal ze subdepresičky velkou depresi. No, musíš tam stejně do té práce, stejně jednou umřeš, tak to je jedno. To bo chvíle ještě dělej, pak budeš mít pokoj už pořád. No ne, tak je to trošku těžký se chytit, ne? No, je, a on to má asi každý jiný. Má. A potom si myslím, že je dobrý, že některý lidi jsou prostě ve své podstatě jako relativně ve svém nitru veselí. Jo. Což si myslím, že jste vy. A no že v podstatě... A já si myslím, že dokážou prostě ten optimismus nějaký v sobě jako vzbudit. Ale jsou pak lidi, kteří můžou být i psychiatricky nemocní, což je ten extrém s tou depresí. Ale jsou pak lidi, kteří jsou tak jako v životě takový smutný, no introvertní. Jo, ale víte, co mám já třeba, pane doktore, to je zajímavá věc. Když někdo popisuje problémy s nějakým svým orgánem, že byl na operaci s tím, nebo mě ten orgán okamžitě se ozve. Já, když o něm on mluví, já ho cítím. Mě v té ordinaci taky někdy. Jo, ona třeba mluví o slinivce, já cítím slinivku, jak dělá tady, nazdár, jako... Je ona vpravo nebo vlevo? No tak ona je tak trošku veprostřed. Ona je veprostřed? Trošku, no. Jo, ne, tak mě se tam vždycky, jako mám tohleto, a to je nějaká ta hypochondrie, to se říká, že chlapi mají? No, tak trošku mají někteří. Jo, počkejte, já mám jednu zkušenost. Já jsem si jednou v autě, neměl jsem klimatizaci, bylo vedro, mě bylo vedro, jsem si odevřel v okno, krásně foukalo a druhý den jsem se nemohl pohnout. Tak jsem byl u doktora, on říkal, jestli mi něco nevofouklo a jsem řekl, že mě vofouklo asi 100 kilometrů. A on řekl, že to bude od toho a já nemohl v noci ani spát. Já musel mít ruku takhle, to byla jediná fáze, kde mě to bolelo nejmíň, ale abych ji tak mohl mít, tak jsem si ji držel druhou rukou, což mě vyčerpávalo i v noci tak, že já nevěděl, kde mám sebrat vůbec ty síly na to, abych mohl být v téhle poloze a v té jsem byl 3 měsíce, ale...
No, tak to jste nebyl zaléčený úplně ideálně. Já ale chodil. Jo. No, mě Ivanka vodila na různý masáže, tam jsme se s paní muchlovali a všecko. A nic. Někdy se to stane. A víte, jak jsem si to vylečil potom? Ne. Jsem spadl ze schodů. Ještě záleží, na co jste spadl ze schodů. Ne, já jsem spadl ze schodů a cítil jsem úder přímo do toho nejbolavějšího, tu hranu toho schodu, jako kdyby tam sekla. Pak teda zároveň jsem viděl to bílé světlo, jak popisujou ty lidi, co měli klinickou smrt. A pak jsem týden si dával ruku za pásek, protože jsem nemohnout ani s druhou rukou. Ale po týdnu mě opustili všechny ty bolesti. I ta z těch schodů, i tam ta bestie předtím. Nespadte znovu teda, ne. Ne, ne, pak už jsem nespadl, ale... No tak ale je to divný, že doktoři s tím nic neudělali, jedny schody to měli nedotový. A je, ten nějaký úder vzdělání. Tam sehrál roli. No, asi jo. Buď to ta větší bolest přerušila no, tu vaší, a nebo jste se nějak odblokoval, jak se říká lidově. No, odblokoval jsem se tou větší bolestí od tamtý a ta už neměla odvahu se vrátit po tom, co viděla, kdo tam přišel. Jako. Je to možný, jo. No dobře, ale tak to vy nemůžete dělat v ordinaci tohle s lidma, ne? No s těma schodama ne, to no, jako házit ze schodů ty lidi. Postavte se to, tady. To bysme asi nedostali pochvalu, ale... Ale no, dobrý nápad, ordinací to zajímavý, teda, no. A třeba. Co tak je za možnosti? Jako myslím, z hlediska třeba moderní vědy. Nějaký přípravky jsou nebo přístroje? Nový léky jsou, za prvý. Léky jsou vždycky základem teda terapie. Pak jsou nový přístroje. No, co třeba tam? My třeba děláme různý speciální obstřiky, jak se říká lidově. Jo, to mě říkali taky, že no, obstřik. Takže... No. Jako dělají se takový ty běžný, kdy se píchne tak nějak někam do podkoží a pak se dělají různý speciální obstřiky, kdy se zavádějí jehly přímo k té bolestivé struktuře. U vás, když jste měl zablokovaný záda, tak nejdřív bychom určitě zkusili vás nasměrovat na tu rehabilitaci, potom, když by tam byly neurologická symptomatologie, určitě by se léčilo léky a když by ani to nepomáhalo, tak možná, že bychom přistoupili právě k těmhle, jak se říká, blokádám, čili speciálním obstřikům v okolí páteře. A tak dále. No a nějaký přístroje na to nejsou? Jako... Jsou. Dokonce jeden to mám tady. Jo. Ukažte. Abych nedělal reklamu. To je někde to můžete tašce, klidně. Čekejte. No to nechci děsit, ale v televizi teda. Ale třeba u těch největších bolestí zad, třeba po opakovaných operacích zad, dáváme takzvaný, lidově je to epidurál, že když se uporodu. To jsem slyšel, tak to je ale právě... hrozný nějaký. No to tak jim zavádíme do... Vždycky slyšel o někom, že dostal epidural a pak měl parte někde už. Já teda... Já jsem bývalý anesteziolog, ale myslím si, že tak nebezpečně ne. Ani. Tak jsem si to splet v tom rodě ženský, takže to. Takže my tohle zavádíme do toho epidurálního prostoru tomu člověku. Pak mu to... Ten má kdo? Kde? Epidurál do páteře. Do páteře. Jo, takhle to vydáte, do páteře. No. Ale to je jenom u těch nejtěžších stavů, které jsou třeba po opakovaných... Vy si teda uděláte tam dírku někde, jo? Uděláme dírku. A tou dírkou zavedeme třeba tyhle elektrodu. Tak je celou dílku? No, většinou jo. Podle toho, jak ten člověk nám říká, že mu to ulevuje od bolesti. Už když to tam dáváte, už když to tam dáváme pod rentgenem, tak a když neodpovídá dlouho? Tak je mrtvej. Tak je mrtvej, no. Takže mám ne, tak... To ne, je to jako, aby Ježišmarja v té televizi, ale no. My máme celkem dobrý skóre, ještě nám nikdo neumřel. Ne? Ale to takže se... tohle dáváte také do páteře. Tadyhle tomu kouká ven a, no. on si to zkouší takovou speciální krabičku, tu tady nemám. Aha. A když mu to funguje, tak potom tuhle tu krabičku mu dáme do podkoží. Takže tohle má v páteři, tohle má na bříšku. A jako to má zašitý? To má zašitý, není nic vidět. A pouští si to a potom nosí doma. Počkejte, já to vyklepu. Jo, on má dálkový ovladač na sebe. On má dálkový ovladač, má jako na televizi, tak Ježiš, on, když ho to bolí, tak si... hrábne vedle, počte mi to, říká. No. Dej tam sport, čověče. No. Dej, a najednou odejde. No. A najednou mě to běží v zádech. Co jsi to přeplá? Asi tak. Jo. Počkejte, a on si tímhletím... Pouští tu elektrodu a takový příjemný brnění mu jde třeba do nohy. A ta noha ho předtím hrozně bolí. Po operaci. A to by mohlo být dobrý i pro zdraví o televizi, vlastně se tak probrněte. No, nejste daleko od pravdy. Dokonce byl o tom i pořád v televizi, i máme o tom zprávy, že někdy s tím léčejí poruchy sexuální tímhletím způsobem. On sex je vlastně u brnění. U televize potom to takhle pustí. A... No tak hele,
To já mám to samý tady. Jo, ježišmarja. No. Nechcete to do mě pustit? No. Ježiš, no jo, vy to máte na... Máte stejně? Já to zvládnete, když tam máte ruce. Tam je šest. Tak já vám to šoupnu, jak vám to bude brnět. To vydržím. Jo. 6 voltů. 6 voltů vydržím. Já vám je teda negarantuju. Píšou to ty výrobci. No. Je to Šangaj, ta je spolehlivá. Tak do toho nejdu. Možná to je 600, čertovém, no. Já pak uvidím, když tak kolik vás zabilo tady. A ty psychosomatický, jaký s tím máte zkušenosti? Co si lidi nejčastěji způsobí jako tak psychicky sami? Podle vašich zkušeností. Ono tam je velký problém v tom, že v té hlavě je dost věcí jaksi skovaných. Hmm. A když ten člověk má třeba nějaký stres, nějaký dlouhodobý potíže, tak se to může takzvaně somatizovat. Jo. To znamená, že ten člověk třeba přichází s nějakou raritní bolestí ruky, zad a podobně. Aha. A pak, když se ten člověk rozebere, je to chronická bolest, třeba ano. Myslím chronickou teďko, ne akutní. A jestli ten člověk rozebere v tom rozhovoru, třeba když s ním mluvíme třeba při úvodním rozhovoru ano. Hodinu, ano. Což je hodně dlouho, tak se snažíme získat i jaksi informace o tom, co k tomu vedlo, že teda vlastně tahle vlastně ta bolest vznikla. No a teď zjišťujeme třeba, že má, já nevím, nějakou tragickou situaci v rodině, kterou se dlouhodobě stará, třeba stará se o maminku, pak ano. Dojde k úmrtí a najednou potom se ten člověk jaksi rozsype zdravotně. A člověk není potřeba v této chvíli léčit přímo to tělo, ale léčit mu záda, ale je dobrý se na to podívat komplexně a snažit se mu léčit i teda vlastně v uvozovkách tu duši. Takže takhle. Dalo by se říct, že teda partner vlastně může mít někdy devastující účinky na zdraví toho druhého a v obrácení? To je zcela jistě. Jo? Jo. Čili když vás někdo doma furt stresuje. No, čili když budu trpět čím dál víc nějakýma poruchama, je jasný, odkud vítr vane. No, jasný. No ne, a v obráceně taky, že jo? To oni oba ty partneři si můžou pomoct i ublížit. Můžou se v podstatě i psychicky tejrat, že jo? Někdy se stane třeba zajímavý, jak jste mi to vlastně na to přived, že někdy se stane, že třeba do té ordinace přijde manželka s tím trpícím manželem. A on je takovej introvertní, jako já vím, jak vypadá, schoule. Přesně. Já ho viděl. Takový schoulený a tak. A my teda... A příště přijde bez té manželky a najednou... Rozkopne dveře v klobouku. Doutník v hubě, že jo? No. Takže tam je jasný... Prosím vás, existuje to taky v obráceně, to by mě zajímalo. Přijde žena schoulená, schlípla, taková, to a příště přijde sama. Helejte taky, ale málo. Málo, že? Málo. A čím to je tohle? Oni ty ženy jsou prostě silnější. Jsou. Já si taky myslím. Myslíte si to taky, paní Heleno? Já myslím taky, 100%. 100%, že? Akorát mě začala trošku bolet hlava. To je ale vaše zodpovědnost, pane doktore. Tak si to budete muset, když to taky vyléčit. Jiří Kozák!